Že na konci školního roku jsem se začal učit a jdu do školky a já jsem tam byl a mašink, jo? Tohle jsou mašerští psi, stážní psi, jo? Oni dostali hodně napít, ale tak jak sportovci, tak dostali hodně napít, aby měli... Takže tady budeme jezdit. A já vám vysvětlím, jak budete. Kdo nechce, nemusí, jo? Všichni budete mít přilbu, trenér Jarda se o to postará, všichni budete mít přilbu a kdyby se něco dělo, tak budete vždycky, mě musíte poslouchat, jo? Protože ti psi nám můžou někde zabočit, oni snad nebudou, ale kdyby se nám dostal. Tak šup, skoč, ukáž, jak to bylo. Dopředu nohy, ale chytnete se tady víc, jo? Protože tady se držím já, jo? Tak, ano, takhle budete, nemusíte se bát, dívejte se všichni, tady, pevně se budete držet, pevně se budete držet, jo, a nebudete mi mačkat brzdy, hlavně, jo. Kdybyste měli strach, tak mi to hned řeknete, jo. vždycky, jak dojede jeden, tak tady půjdeme na Šup honem další. Šup. Ne, Zíro. Tak, výborně. Pojď, šup. A vědět. Vyměníme jednoho pejska, jo? Jo, dobrá, dobrá. Stůj. Tak počkejte, budeme... Juli, jdeme, hopa! Já si dám takovou radši pryč. Tak, další. Pojď. Tady. Dobrá, další. Zíra, 3, 2, 1, jdeme, hop!
Protože aby nám tady nechodili pejs. Tak, pojď. Dírku, jo? Jo. Otočí, prosím tě. Otočí, ale si správně otočí. Zadkem dozadu, zadkem, za zadek jich. Tak, to je ono. Tak, holky, 3, 2, 1, jdeme, hop, hop, hop. Vyzná ryba. Aha. Teďka potřebuje zajít pro vezíry. Aha. Vyměníme psa, jo? Jo. Teď budeme měnit pejska, jo? Simonko. Tak vyměňte přilby. Pojď chytnout. Už se pejsek koupe, aby nedopřel řádky. Když máte horku a jdete na bazén nebo na kalíšok, tak pejsek se musí koupat ve vaně. My máme taky plasovou vaničku. Vidíš špinavý? A chceš si taky vykoupat? Ne! Já jo. Ty jo? Stojíme. Stůj. Ještě pár, pojď. Tak. Jdeme, go. 1, 2. Tak pojďte na řadě. Karolína. Šikulka. No až tam si postav, no dobrý. Tam, za to, tak. Jenom mi dej pod to. Hej, stůj, pojď, Jarda. Karolíno, bojí se? Go! Koník ještě. Ještě tak 3. Tak, pojď. Jo, je tam šleně. 3 ještě. Potom zareček. Změníme sápku. Tak, pojď. Postav se. Až to pejsek. Tak, dobrý. Jdeme, hop, holky, hop, go. Pojď. OK. Jdeme, vyměníme psy. Jak když Jarda se mnou hraje Bembajs. Úplně ale. No, trošku potrénuju a bude to bez dechu. Stůj. Oni jsou z toho slunka pomáhat. Je to krásné. Já nevím, proč tam chodí. Tak, pojď. Kolik ještě? Ještě 3. Jdem. Musíš dávat, víš, on běží pomalý. Sabi. To vidím. Tabinkou, podívej se do kamery. Co říkal? Ještě 2 nebo 3? Pojď 2. Tak vyměníme. Dobré. Oni už se jí do stínu.
Tak, poslední, jo? Poslední a pak, jestli vezmeš ještě tu Marku, nebo vezmeš tu vidíme. Tak pojď. Teď se musí... No tak, to jo. Můžem? Dobrý. Holky, go! Jdeme si dát. Hoppa. Se jdou koupat. Tak jedni ještě... Ne, dobré, nic. Trojky. Martine, mi ještě fotku, jo? Se všema dětma. Holky, okoupej je a... Julča. Dobrý. Musím, jestli jsou kvalitní. Je taková chutná. Ne, do pusy to dávej. Ty jsou dobré. Určitě. Tak zkusíme, zeptej se pana Mašera, jestli takové můžou, jo? Nebo oni nekoušou. Ale fakt jenom jednu. Zkus. Dej mi jednu. Jo, tak zkus ještě druhé dej. Zvíra, nech toho. Ona mi nechce dát. No, oni víc ani moc nejí granulky. A navíc oni jsou zvyklí na jednu značku. Oni pak toho mají průjem. Ta posadí. A poslední? No, dej ještě tady, to je dobrý. No, neboj se, ona nekouše. ještě neměla. Chudáček tam ta ještě neměla. Ta poslední? No. To je jejich máma, no a vy nedáte mamince. Jo. Na dlaní, jo, na dlaní to dej. Tak jak... Au. On mě to kousl. No, ona jenom tak. On mě to No kousl. nějak to musí vzít. No přímo naproti tomu domu dětí, jak je ten nový.